Hezký den, zdravím všechny příznivce ZVKEDu a naší firmy CatService. A já bych vás chtěl touto cestou pozvat na mimořádný webinář, který se bude týkat aplikace Skio GeoReady, která vám umí pomoct s vytyčováním souřadnic, tak ať to nemusíte dělat ručně, ale aby ta aplikace vlastně všechny body za vás velmi rychle, jednoduše vytyčila. Dá se tam vytyčovat například souřadnice jednotlivých bodů, nebo křivek, nebo linií. A pokud máte vytyčeno, tak můžete například pomocí této aplikace i řezat 3D terén. Tahle aplikace obecně umí samozřejmě více funkcí, které naleznete v popisu tohoto videa. Ale obecně si ukážeme vlastně, jak třeba pracovat s mapou, to znamená načíst si mapu, vytyčit si nějaké souřadnice, ukážeme si, jak vlastně říznout terén, tak ať vaše práce je dál v ZVKEDu jednodušší a hlavně, ať ušetříte čas. Tak já se budu těšit a budeme rádi za přihlášení.